Dobrý večer vám všem, vítejte u dalšího dílu z Gothika 2 a jdeme rovnou na proskoumání tady hospody, kde by měl být starý další známý z jedničky. Podotýkám, tady těch známých bude trošku víc. A je to Snaf. Snafa známe, tomu jsme sbírali ty žravý štěnice. Velmi příjemně naladěn, koukám. Výborně, tak já jsem mu okradem. What's on the menu? I want to try out a new dish. Fire strips and hammer sauce. A pořád experimentuje. Ohnivé maso. Fire strips? Crisp, delicately roasted meat mixed with pickled fireweed. But don't worry, I already have the ingredients for that. Hammer sauce? A sauce made from hammer hard booze. I have a recipe from a guy called Lou. You get the ingredients and distill the booze up on the alchemist's bench. Then I'll make a sauce out of it. What do you think? Okay. Okay, I'll do it. All right. Here's the recipe. Dobře, tak jsme zjistili, že nahoře... Lucia! No, ty jsme slyšeli. Jo, to je tenhle. I'll come back later. To jsem vlastně pomalu s těma žralokama. Lucio, ale holka, vypadáš docela jako... A mezi banditama se ti asi líbí, co? Bude těžký ukrást peněženku, jste si jistý? Já myslím, že úplně ne. No já jsem to říkal. How's it going? Listen, if you want something to eat, go to Snaf. If you want something to drink, you're in the right place. Oh. Can you teach me something? Only too gladly. You can train your dexterity with me. Holka, já myslím, že ty mě to můžeš naučit daleko víc. OK, ale budíš. Aren't you from Corinnus? Don't remind me. My life in that city was horrible. While the ships with the new convicts kept coming in, there was still life in the town. But all those other guys? No thanks. Maybe it's because we're on an island. Well, those days are over. I'm finished with Eldritch. Why? He's a wimp. When the bandits dragged me off, he didn't lift a finger to help me. To je pravda, on tam jenom seděl a čuměl. What do you drink here, then? We only have a little beer. The only beer on the island was brought by the Paladins. Just about the only good thing those fellows brought with them. Otherwise, we drink booze. I got moonshine, grog, and white rum. You should try that. I got the recipe from Samuel. The old boy really knows his trade. Jo, Samuel, dobré, no tak je to pirát, jako co taky jinýho. Schválně, co máš? Mě zajímá. Námořnický grog, bílej rum. A pivo je docela dost náhodou. Gin, prsten obratnosti, wow. Takže tohle sice nepotřebuju, ale... I tak, to je dobré. You're not very fond of the paladins, are you? Those fanatical murderers in the pay of the fire magicians? No. But Lord Hagen occupies the city with his thugs. And everybody bows down to him. And I didn't want to do that. I wasn't gonna wait until they closed down the Red Lantern and locked me up. No, na tom něco je. Jako, technicky za to pravda je oboje. Vzhledem k tomu, že jsem má k ohně. No to je jedno. The Paladins don't only fight in his name. Inos chooses his warriors. So, I believe it's the people themselves who choose. Still, your words amaze me. You talk almost like you were one of them. No, právě. Have you ever killed someone? No, and I'm very glad of it. Please, let's not be so serious anymore. Instead, let's drink and enjoy every moment the gods give us. To by šlo? What are you planning to do? We'll see. For now, I'll stay here with Snaf, Fisk, and the others. Have you already talked to Thoris? Oh, Enos, is that a hunk of a man.
Excuse me. Let's get back to your question. I haven't set a goal. I'm only drifting. OK. Tak, každopádně máme tady další dva starý známí. Fiska a... Ježíško, řekla to druhýho. Už se to nemůžu vzpomenout teďko. Prostě oba známe z jedničky. Tady někde si myslím, že by mohlo něco být. Tak ne. Don't wake him. What? If you want to do yourself a favor, then stay away from Skinner. The fellow is unpredictable. He killed the last guy who woke him up. Let him sleep for everybody's sake. Okay. No, kopač to na ně, když je to bandita, aspoň je tak teda napsaný. Jo, on tam vlastně chrní. Jo, tak to pak jo. Nicméně, ještě skočím nahoru, já jsem se chtěl podívat, jestli tu náhodou něco není. Vypadá to, že úplně moc ne. A tady by měly být zavřený dveře. Přesně tak. O, důležitá zpráva. Co je to za důležitou zprávu? Ne, to je ještě ta jiná. Z hospody, jasný. Hej lidi! Lou zmizel, kde jsi v močálech? Pravděpodobně ho sežrali žraloci. A co je horší, klíč od jeho dveří zmizel s ním. Ten, kdo ho najde, může se nechat jeho věci. Tak na Lua jsem teda bohužel nenarazil. Ale ono asi možná bude někde mezi těma močálovýma goblinama. Goblinama. Ty jo, přemýšlím dopředu. Mezi bažinatýma golemama, to je ono. Dobře, takže tady můžu určitě využít laborku. O, lektvar. Esenci nechcem, ale chceme udělat... Že by to byl destilát? Ne. Speciální lektvar ne. Ale tak snafe, co mě tady lakuješ? Důležitou omáčku, dám mi recept. To je destilát. Dobře, mrknem ještě jednou. Není. A nebo se to musím nějak třeba naučit přečíst. Tak, ingredience na umíchání kladiva. Já teda znám jenom torovo kladivo, což je pivo s medovinou, ale... A prvně si vezmeš lahev vody, 200 stabla trávy a trávu z bažin. Přidáš zub močelivého žraloka, smícháš, nakonec přidáš lahev rumu. Jo, takhle. Takže na to bych nejdřív musel mít curky, takže tam mi chybí přinejmenším ten zub močelivého žraloka. Který se sice můžu naučit vyvrhávat, ale jestli tenhle quest zůstane nesplněný, tak se pro mě až tolik nestane. Protože... Já reálně bych se chtěl dávat body spíš do many jako takový. Já se tady preventivně radši někde vyspím náhodně. Přeci jenom den je den a plný zdraví je plný zdraví. No, jsem se to trošku tady vygraboval. Pořádku. Mě by spíš zajímalo to ohnivý maso. No, co se dá dělat? Co bych ho přece vzbudil? Are you a digger? Because of the pads? Nah, I just wear them because they're comfortable. All I do here is cook meat stew. Here, you can try some. It'll make you strong. It's always important to train your strength. There are many dangers lurking out there. If you want, I can help you to get stronger. Ty báho, tak tady jsou docela jako milí. Na to, že jsou to banditi, docela čumím. No nebojte, ono to nebude trvat úplně dlouho.
Bonus síly, skvělé. A co mě zajímá je tohle, ještě tak jako ze srandy. Že jo, Skinnere? Damn it. What's up? Why did you wake me, eh? I bet you don't even know. No, don't say anything. It's too late for excuses. Now you have two choices. You can fight me and my Betty, or you can try to run away. In your place, I'd run. Oh, on je ale vážně silný. Ale za pokus to stálo, pak ne, pak ho někdy zlikvidujem. Tak jo, každopádně tady máme krásnou. Aha. Dobře, tak ho asi možná zlikviduju trošinku dřív, protože má tam truhlička. Lenár. Dost riskantní. Opět, ale no tak. No jasně. Čau. Hi. Hi, I'm Lenar. Welcome to the Diggers Camp. Diggers? I thought this was the Bandits Camp. Right, but the Bandits are only here today. So... Can you teach me anything about gold mining? Certainly. But if I teach you something, you'll be able to mine more gold. That's why I'm asking. Sure. But if you can mine more, it's only fair I get a share of it. Well... You might as well give him a share in advance. Well, let's say... 50 gold pieces. To by šlo? Teach me something about gold mining. Good. Regular swings will take you forward. Don't overdo it. But also, don't fall asleep swinging. And don't always strike at the same spot. Try to work around a good size nugget. Do that, you're on the way to becoming a master digger. Tak, já se hlavně budu muset naučit kopat rudu jako takovou. Já to tady asi nebudu mít nikde napsaný, mám takovou obavu. Nevadí. Fortuno, další starý známý brach. Dovolíme sebrat tu jeho tu. To je týpek, který rozdával trávu v táboře v bažinách. Zelený novic. Podíváme se. Co je to zelený novic? Kdyby to aspoň bylo podle abecedy. Toto může být uděláno velice jednoduše, ale ne bez tébel pořádného kalibru, které se zde v táboře banditů nedají získat. Když zkombinuji dvě stébla trávy z bažin s luční pohanku, udělám zeleného novice. Zelený novic tlumí bolest a čistí hlavu. To se možná mrkneme na alchymistickém stolku, jestli to budu schopný vyrobit. A dark cloud over the house. The one approaches with blood. Needed to call him. He who sees me. He sees me. Oh no. Go away. Be gone. Are you all right? Green. Green novice. I cannot find it. A já zeleného novice asi nemám. Je co? Já to zkusím rovno, jestli na ně mám surky. A jestli mi to nechá ta hra udělat. Každopádně mimochodem takhle dopadnete, když budete hovorit to, co nemáte. Jo. A je už asi taky dobře magořím. Do postele udělat... Ježišmarja. Ale každopádně vypadala ta postele docela lákavě, to jako jo. Zeleného na věce, hele, máme to. Víte co, já si udělám taky jednoho, ono s trochu štěstí mi to možná dá trochu many. Což je taky jediný důvod. Jen abych se na to absolutně vykašlal.
Ale dobře, máme tady nějaký měšce, tak ať mi to tady nezavadí. Jinak s trochou štěstí se mi povede ještě dneska získat další portál. Jo, to mám rád, tenhle styl Utenda. To je prostě fakt vždycky jak Ježíšek. Tak, sextant, ten se vás bude týkat až za dlouho. Z toho travě z bažin. Kdyby na tom je, že takhle v tom rozlišení, jak to teď vidím, tak to neuvidím. Je tady. Zkušenost plus 5, no tak na to kašlat. To se absolutně nevyplatilo. Mimochodem to, co tady dělá ta postavička ve hře, fakt v reálu nedělejte. A tohle taky ne. A to se ještě navíc ani nevyplatilo. Ouč! Zelený novic, jo, jasně, chápu. Takže budu chvíli takový lehce, jo, proto se tohle sakra nekouří, do prčic. No jo, mám to časem odezní, doufám. A jsem nějaký zpomalený. Jako nutno říct, že ten efekt té hry takhle je docela zajímavý, co to dělá. Queen. Tak jo, čkej. Here, take this green novice. Fortuno, what is wrong? To je špatně, no strhnul jsem bariéru, zabanišoval spáče, ten tady všechny trošku jako omámil a z půlky z vás se stali pátrači, ale dobrý, jako pohoda. So tell me what is wrong with you. Once I belonged to the Brotherhood of the Sleeper. Everything was all right back then, fine. We were all condemned criminals, but for us novices, life was free from care. Hey, I was a prisoner in the Valley of Mines myself. Tell me something new. I don't remember anything. Darkness lies across my mind. Come on, concentrate. What happened? When did you come back to your senses? Raven. I only remember Raven and dark rooms. What about Raven? What did he do to you? I'm sorry. It's as though my mind were held prisoner. I don't understand it myself. There must be a way to refresh your memory. Yes. Yes, maybe there is a way. The gurus knew of various forms of altering the spirit and the will. Do you remember anything about that? No. I'm afraid this knowledge vanished with the gurus. Damn. Well, if there is a way to free your spirit, I'll find it. Hey, jo. Můj fireball by to možná napravil. Každopádně, ukradem co můžem, jak jinak. Do you need more swamp weed? Yes, definitely. I will buy all the swamp weed you can get your hands on. I'll even pay you more for it than Fisk. I've got swamp weed for you. Aspoň se toho konečně zbavím. Tak. Výborně, už je pět čistý. Ha, tak to má být. Takže, to byl Fortuno. Je teda divný, že nic nepochytil od guru, protože byl přímo pod... pod chatrčí Korakaloma, který byl docela jako... sice šílený, ale schopnej. Hey, if you're looking for a decent trader here in the camp, then you just found him. My hut is right behind Esteban, so if you need anything, come on by. Zase pište, starý brachu. Show me your way.
Tak, služebníka bohře už jsme dokonce našli, toho mám. Služebník větru, tím pádem úplně k ničemu koukám. Nevadí. Každopádně seberem všechny šípy, který má, protože ty fakt chci. Raz, dva, tři, co je tohle? Je to kompletní regenerace. Kompletní regenerace many, OK. Nějaký bylinky. Prstýnek, který moc nechci aktuálně. A žihadlo, což znamená, že já si u něj budu moc aspoň trošku prodat, protože tady mám věci, které jsou fakt zbytečné. Vezmu to tady někde pěkně od začátku, sekáš draku, já si ho nechám z nostalgie, prostě to je... Takže služebníka bouře, tu už má tím pádem dva. Řemdyhy asi nechcem. Pryč, hulku si nechám určitě. Tolik síly mít stejně nebudu, ale ty golemy stejně jsem schopný porazit jinak. Sacovskou hůl asi taky nechcem, to už je všechno slabý. Takže to všechno. Polikviden krumpáč si určitě musím nechat za každou cenu. Jaký je rozdíl mezi dýka? Dobrá dýka. Oh. Tak dobrou dýku si necháme, zbytek prodám. Jasenví, loky ostatní můžu prodat. Kuše, hele, já si jednu fakt radši nechám. Tady já prodám nějaký šipky, jenom aby jsem měl zhruba tak... stovku. Tak nic, to mi nevyšlo. Rudu necháme, to je jasný. Bylinky necháme určitě. Zbroje si asi taky nechám. Tak z tohohle, co určitě nebudu potřebovat, to se možná nechám. Amulet života, zbytečný. Osvícení je dobrý, amulet síly, Tak, prsten knězu si určitě nechám. Obratnost, už mám i větší, takže dobrý. Života asi radši ne, astrální moci si určitě nechám. Odolnosti je zbytečný, odolnost vůči ohně si asi radši nechám. Když ne, vždycky jsem to jel bez nich, dám to i teď. Nepřemožitelnost taky. Hrubá síla. Asi ne. Mimochodem mám vlastně tady ten pásek odolnosti, který úplně fakt nepotřebuju. Potom, co určitě nebudu používat, je ledovější svitek. Ten můžu úplně v pohodě prodat. Ledový blok klidně taky můžu prodat, to si nechám, ohnivou kouli můžu taky prodat. Sice ta runa stojí malinko víc, ale vem to čert. A blesky si asi radši nechám, zmečit nestvůru určitě taky. Vyvolávací si nechám, proměňovací taky. Slabý blesk k ničemu. Tak. Chatrž božinách můžem taky dát pryč, to je zbytečný. Tady mám recept na... bo teraz mu bude vidět, který to je. Zelenýho novice už umím, takže v pořádku. To si radši taky nechám, abych to věděl. Zprávu... když... to můžu potom vlastně předat, že jo? Tohle můžu určitě zmazat, jet krvavý mouchy. Můžu taky prodat, zápisník. Já se radši nechám, nikdo neví. Topis na rozloučenou, zbytečný. Mapy si určitě nechám. Spustí do města, ale v pohodě. Zprávu ohledaným nepotřebujem. Prokoro magický svět, tak tam ten si radši nechám. Příkazy od Dextra, zprávu od Silvestra, to si radši taky nechám. Můžu prodat kalich, můžu prodat hlavy kudlanky, ty jsou k ničemu, surová ocel je k ničemu, kladivo si radši nechám. Ornament si taky nechám, pilky jsou k ničemu, stříbrný kalich, já vím, prodal bych ho s nás, ale budíš. Tohle prodám Bosprovi, lahvičky určitě nechat. Kosti z kostlivce berem, žihadla necháváme, křídla taky. Klíče jsou jasný.
plaza, tu bosper bohužel nevezme, takže tu prodáme tady. Tuny klíčů. Mám tady nějaký drápy, ty můžu klidně prodat, kusadla asi taky. Taky ovčí kůže prodáme, kurnýř si nechám, kůže moče žralok asi zatím taky radši nechám. Tak, pak tu máme nějaký cenosti, svěcenou vodu si určitě nechám, medový tabák můžem prodat. Jo, Fortuno. Ten týpek ve městě by sice asi mi za ně dal víc, ale je to zbytečný. Jako, to je rozdíl na 0-0 nic. Tak, a zbytek dáme asi potom Halvorovi. Dobře, takže 7,5 tisíce. Jo, Fisku, s tebou se vždycky dobře obchodovalo. Tak, tohle je ta víc vrchní část. Máme tady dalšího známého, to je Huno. Pokud se nepletu. Jop. To je kovář, s ním teda pokecáme za chvíli. S Paulem pokecáme taky potom, i když tady vzadu by něco mohlo být. To se podíváme. Mně se hrozně líbí, jak jsou všude tady ty stupňované věci. To je krásný. Tak, krpa je tady. Bandita, nahoře by mě byl Thorus. You know the rule. No one goes into the mine without a redstone tablet. Forget the mine. I have to see Raven. Even then, we have rules here and they apply to everyone, even to you. Go back. If you try to enter the upper square without permission, the other guards will kill you. Those are the rules. If you have a problem with that, go talk to Esteban. He's responsible for the camp. Jo, tak na to vysvětlo docela jasně. Docela se divím, že není naštvaný. A nebo neví, že jsem to byl, jak dostrhnul bariéru. Na druhou stranu teď má docela taky dobrý místo a pozici, takže jo, pohoda. Tady vidím nějaký kytky samozřejmě. Takže určitě berem. Tady vidím taky něco. Tady vidím taky něco. Truhlička. Krásně utajená. To byla fakt dobře utajená. O, a další truhlička. Ajaj. Levá, pravá, pravá, levá, pravá. Ne? Levá, pravá, pravá, levá, pravá, levá. Levá. Ej, levá, pravá, pravá, levá, pravá, levá, levá. Pravá. No tak. Tak to za to opravdu nestalo, kombinace jako prase. Oh, další alchymistický stůl. Letvory pro trvalé změny a jejich přísady. Tak, ty znám samozřejmě. Akorát otázka, jestli to zná ta postavička. Jo, ty ten Fiskův krámek, jasně. Za Estebanem. Já jsem si tady předtím opek všechny masa, takže všechny masa, které tady mám pečený. Což se reálně docela hodí. Tak je tady každému jedno, že mu vlezu do baráku. To je další Vánoce prostě. To byl lektvar rychlosti, co? Já jsem popravdě teďko kouknul jinam. A lutoval jsem to poslepu, což nebylo chytré. Stebanova osobní stráž, tam se ještě podíváme. Tady vidím další lahvičku. Tam nevidím další truhličku. Výborně, takže to se někde splašíme. OK. Takže jdem na to. Just to make it clear, if you try the same shit with me, I'll kill you.
se uvidí. S touhle sekerkou, co máš? Ha! I need better armor. Why? You already have some. That's good enough for you now. I want to get into the mine. Of course you do. Then you're in the right place with me. Because everyone who digs in the mine gets to keep a hefty share of the gold. And I hand out the red stones you need so that Thoris will let you in. Give me one of those red stones. Okay, but they aren't free. Normally I demand a share of the gold the boys get for digging. How much do you know about mining gold, huh? You don't appear to know a whole lot about it. If I give you a red stone, it won't be because you're such a great digger. No. I have another job for you. What sort of job? One of the bandits planned to kill me. But instead, my guards killed him. He was hot for your job, huh? He was an idiot. A thug without a brain. He never would have got the idea to attack me on his own. Nah. He was only fulfilling a contract. Someone else sent him. So, I'm supposed to find out who was behind it. Whoever sent me this assassin will pay for it. Find him. And I'll let you into the mine. Senyan sent me to you about this business. Senyan? He also works for me. I told him he should keep his eyes open. Why haven't I heard about this? How should I go about it? Everyone here in the camp knows about it. So you're playing with all your cards on the table, huh? Try to find out who's on my side and who isn't. And don't let the boys make a fool of you. Talk to Snaf. That fat cook picks up a lot. Jo, že by byl trošku šikovnější než v minulém díle. Ta Snaf jenom stál u hrnce a vařil ty svý žravý štěnice. Každopádně. Jo, první asi tady to Senyanem, nebo jak se to čte? I've talked to Esteban. And did he tell you about the attack? He ordered me to find out who sent the assassin. Do you know anything about that? No more than you do. I'm also on the hunt for the guy behind it. And now we come to the interesting part. Let's hear it. I want you to do your job well. I want you to find the traitor. And when you have found him, I want you to kill him for me. Then I will pocket the reward. I have your wanted poster. Don't forget that. Do your job and do it well. You can figure out what will happen otherwise. Co myslíte? Forget it. Then what do I still need you for, you bum? Hey, people! Look who we have here! Aj. Do prči, co dělám? Let him have it. Já dělám blbosti, dělám blbosti, to není dobrý. Blbej čudlik. Tak. No vida, ono to půjde. Já jsem si trošku přemačknul na klávesnici právě předtím. Ale jsem našel správný čudlik. Auč. Jako tohle to je reálně asi nejlepší způsob, o kterým vím. Je on měl meč. To je dobrý. Emilio, klid. Lidi, tohle je ale blbý, jestli se mi takhle bugne. Tak, to bylo ještě dnes krásně čistý, výtečně. Nevím, proč nepoužil teda ten meč. Tak, výborně, tohle už si zaslouží save. OK, tím pádem je to teda na mě. První s kým asi je tady Lenar. About the attack on Esteban. Yeah. Do you have any idea who was behind it? Sure. Let me tell you.
I bet that Emilio is behind this. He always ran to the mine like a crazy man. He dug as much as he could. But since the attack, he's been sitting on his bench, not budging an inch. It's obvious. To get into the mine, he has to have a red stone from Esteban. I bet he doesn't dare look him in the eye. What would Emilio get out of Esteban's death? What do I know? Maybe he has a pal in the mine who would take over Esteban's place then. Yeah, that would make sense. To možná dává smysl. Nicméně Emilio možná jenom odpočívá. Hey, you tell me, why did Senyan yell, look who we have here? Unpaid debts. Do you have a problem with that? No, man. I don't have a problem with it. Quite the opposite. The bastard worked for Esteban. What do you have against Esteban? All that swine thinks about is money. Every few days, one of us gets eaten by a crawler. But Esteban just won't send any fighters into the mine. And why? Those guys belong to Raven's bodyguards, and Esteban is scared shitless to tell them. He'd rather let us get killed. Takže jsme se aspoň dověděli, že jsou tam dolní červy, který byl velmi důležitý. What do you know about the attack? Hey man, I didn't have anything to do with it. Okay. Takže snafe. What do you know about the attack? The thing with Esteban? You know how it is. The barkeeper hears everything, but never takes sides. Jo, ty se vždycky línej, no to je jedno. At least tell me who I can go to. Oh man, where's the difference? Forget that. So do you know something? I didn't say that. Jack? If you were in my place, what would you do? I would think about what I know about the guy behind it. First, it was probably one of the bandits. That means he's here in the camp. Second, that he's here in the camp means that he is watching you. Third, as long as he thinks that you're on Esteban's side, he'll never reveal himself to you. So, the interesting question is, what are your chances of finding your man? What are my chances of finding my man? You bumped off one of Esteban's people. The man you're looking for will believe you're on his side. But he won't just reveal himself to you. You'll have to find out more. Thanks. Hey, I didn't tell you anything you didn't already know. Got it? To není úplně pravda. No, vlastně je. Ale... víte co? Nadešla ta chvíle, já to dám. Why did you wake me, eh? I bet you don't even know. No, don't. Now you have in your place. Tak jo, sejvnem si to. Dobře, zkusíme to trošku jinak. Ups. To je on je docela výdržnej. To není dobrý. Nope. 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 Tyjo. Já se potřebuji dostat na nějaký šikovnější místo. Můžu vyskočit sem? Ne? Jo? Kde je? Tady je. Skinner. Nope! Nope, nahoru. Dobře, najdeme si nějaký jiný místo. Třeba tady. Hop. Hop. Výtečně. Ale no tak.
Já jsem pomalej. Ono se na to hrozně blbě leze. Ještě navíc. Hop. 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 Ne, tak už se mi povedlo se takhle krásně seknout. Dobře, zkusíme to znova tady. Jak se tam mohu dostat takhle rychle? Jako mečem to asi... kurně. A nebo budu muset být hodně přesnej. Tak blbý na tom je, že já na ní nevidím. Tak pojď, padni. Padni. No, vydá. Betty. Betty je nádherná zbraň. Silná jako prase. Dokonce jednoruka. A požadovaná obratnost, což je důležité. A... takže tu si určitě nechám, až na to, že je teda ty obratnosti třeba fakt hodně. Takže to moc nevím, jak to dám. Ale časem snad jo. Nicméně, máme tady truhličku, kterou už můžu krásně vylútit. A no, tak nějak trošku jsem doufal, že to bude jeden z jeho mužů, ale no, to je fuk. No, matter. Bylo to složitější, ale nakonec to ku podivu šlo. Tak jo, podíváme se ještě do kovárny dovnitř. A něco vidím. Něco vidím. Pravá, pravá, pravá. Pravá, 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 pravá. Pravá, pravá. OK. A v tom jeden zlatý nugget usprkaný. Dobře, OK. Ty ruční pohledky jsem si vůbec nevšiml, jo. To prostě jsem tam koukl ze zvyku. A jo, takže tady máme zabugovanou postel, truhličku. Jinak já si ty bodíky nechám, já si potom reálně naučím kopat zlato, jo, což pro mě bude docela opět finančně výhodné. Chtěl by to nějak ještě furt hnout s tou obratností, no ideálně. I když, no, já nevím, tam je to těžko říct. Takže. No tak jasně, že ví, co dělá, když je to jeden z nejlepších kovářů vůbec. Taky, co se v koloniích nadělal. Počka, Skip. Nebyl Skip náhodou na hradě v jedničce, kdy prodával zbraně, vlastně ten kovář přímo v hradu jako takový. Jako na ně nemám obratnost, jo, to je docela, to je zajímavý. Co máš? Nic moc. Spoustu krumpáčů. Ještě se tady nelikvidujou. About the attack on Esteban. What do you want from me? I'm looking for the person behind the attack. And why are you coming to me about that? I thought you might know something about that business. I don't know anything. Jasně. It looks like you're a master of your craft. I've heard that before. Did you bring the steel? Steel? No, I think you're confusing me with... somehow you seem familiar. Do we know each other from somewhere? To jo. Sure, from the old camp. The old camp, right. You're that curious guy. I thought she was dead. Yes, everybody thinks that. Who else survived? A few. Some fled with Raven like I did. For a lot of others, the old camp became a grave. No, kupodiv přežil daleko víc, než jsem čekal, jo. I need better... So, you can have this. It's Esteban's fault. It's so expensive. That damn dog pockets a share of every piece of armor I sell. Oh.
Dva tisíce. Já to zkusím po jeho smrti. Tell me about your chaos broke out the day the barrier fell. Some hid, others fled, and there was a plundering everywhere. What did you do? I was about to leave the camp when it turned bright very suddenly, and a scorching pain ate through my skin. I'd been struck by damn lightning. Feels like I can still hear it. Later, someone told me that Thoris found me and took me with him. No jo. Rozbroj si potom určitě půjdem. Hey, se tady podíváme. What do you know about the attempt on Esteban's life? Nothing, man. I didn't have anything to do with it. What do you want? Odpovědi? Třeba? Takže paní trošku oberem. Do you deal? Kuno has steel. I only have a few lumps of ore, but I won't give that up. It's the only thing I have of. Do you work? I wanted to make up a bit of gold and took up with Kuno. But since then, Esteban hasn't given. He said he can't use me anymore. What else can I do but continue to slave away for Kuno? Everything. I just want. Jo, jasně, já se v pořádku pracovat. Jo, tady jsou prostě divní lidi, tady prostě všichni chtějí makat. Nicméně, tady bych měl být teďko na cestě znova za Snafem. To ale se podíváme ale v příštím díle, takže pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec nahoru, pokud nemáte, dejte odběr, určitě pište do komentářů a někdy příště.